Takže zdrašujeme, a dneska tady máme další video z Undertale'u a jdeme pokračovat. Aj. A kdyby se zakočili tady tyto waterfály, se já se budu muset vrátit, protože se na něco zabudelo. Takže, budeme se muset vrátit úplně až sem, to prdne na začátek. Já to miluji, strašně tuto atmosféru. Půjdu do papírosového baráku. Nazdar. V toho místnosti. Tak. A včíl. By jsme chceli ten date s tím debilkem. A tu je táto úžasná mini hra, o které se fakt jako nevíru, že to je Undertale. Takže, Když jsi viděl všecko. Chceš si ten date? Jaký to date? Ano. OK, dating start. Prosím, co to je? Co? A to je toto! Here we are! Jsme tady na našem dejtě. Nikdy se toto nerobil predtým. Ale boj sa. Great time! Nějakou knižku mám retardovanou. Let's see! OK. C. Orkly for dating at C. Wednesday. Wow, co to je? Wow. Ten pes tam je! I think we're ready for step 2. Step 2. Já jsem on a date. Člověk. Já Papyrus. Půjdu na date s tebou, prosím. Rande s tebou. Ano. OK, wow. Myslíš, že čas na část 3? Prostě... OK, krok 3. Nice close to show you care, OK. Dobré oblečení. Počkaj. Co děje, co děje, co děje, co děje, co děje? Ty ty pijete nějaký kofiu? Jaká bandáž? Ty nosíš oblečení včíl. Nelen to. Skůra je dneska. Ty jsi jako měl to. Prosím, hento. Oblečení. Mohlo by to být? Chcela si se mnou dejtovat od začátku. Ne, ale dáme tomu, že ano. Budeme robit to, co... Budeme dávat to, co... Chcelo to, ne? Čut. Či? Či to nechcela čut? No prele. Tohle. You're way better than dating, která je. Aha. Co a dating power? Oh, oh, takže asi to na to měl povídat. Hehe. Nehehe. Don't think you're best me yet. Tension. Já Papyrus. Nikdy jsem nebyl poražený v tejtování. I just keep up with you. You see. Já tež vím prostě oblékat se. Prostě... Vždycky jsem chcel prostě mít speciální oblečení. Iba po případě, že by se něco stalo. Počkaj. Cool dude. I love it. Dáme temu. Ne. Junior Copy, Tate Power. Pere preure pepe pepere. However, takže... Ne, nechápeš moc tému... Jsi invalid. Jsi stejný moc chtěl tenž further. Unless you find my secret. Put it on happen. Move any spec with the... Toto. Re improvit. OK, to je šotovka. My head! My head! My head! Well then, you found my secret! Darek, prosím pro tebe, open it! Špagety! Špagety. Ano, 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 bo co jsi myslel, pravda. Špatně? Pasa? Artist, cílka je špagety figure agent, ok. Jaký si bastard, čef, ty vole, že tohoto úplně jaký chvilka, co to právě hraje, ty vole, co to děje v čílka, prostě, co to je? Eat it, refuse. You take small bite, your face is so it turns up. To taste. Ta chuť je nepopisatelná. Wow, jaká, jak se to vyexpresoval, vole.
Musíš fakt rád varit. A my extension by me, co jo? Maybe even more than I do. Možno dokonce více než já. Oh, oh. Oh, wow. Oh, oh, wow, co děje? Ne, co se stane, nevím, netuším, co se stane. Je to jasné, včil. You madly in love with me, no nejsem. Všecko, co povíš. Kau, já tu hru mám prý, to jsem neviděl, že v té hře vůbec je, ty vole, to je extrém. Ty, ha, je to to jisté. For my sake, co to znamená, for my sake? Já chci, aby si byl šťastný též. Je to pro mě, aby jsem expresoval moje pocity. Aby se vyjadřil moje pocity. It's time that I told you. Co? Já, Papyrus? Já, Is it hot in here, or is it just me? Je tady teplo, aby se mi to zdá. Oh, fucka. Člověk, já, sorry. Ne. nemám rád ta cesta, je to doslovný preklad, aby se to nemělo prekladat, ale prostě. To je způsob, jak ty máš rád mě. Romanticky, já myslím, I mean, jako, strašně se snažila by. You flirted with me, co? Takže jsem měl prostě na date s tebou. Potom i na day feelings would blossom forth. Able to mature passion for me. But alas. Já Papyrus. Jsem to fakal. Cítím se taky tak předtím. A než aby jsem tě dejtoval. Ta se tě iba drown you deeper, co to znamená. Into your intense love for me. Dark passion of passion with no escape. Jaká passion, vole. Vím, co to znamená, nejde preložit. How could I have done this to my dear friend? Jak jsem si mohl urobit to mého kamaráda? Ne, počkaj, to je špatně. Nemůžem dofakat nic. Člověk! Pomožem ti. Being your cool friend. Nechá prostě, bude stále tvůj cool kamarád. A budeme se robit, jako se toto nikdy nestalo. Po všetkém, stejnak si prostě dobrý. Bylo by to tragické, aby jsem ztratil tvoje kamarádstvo. Takže prosím, neplač kvůli tému, že jsem tě nekysel, no tak to fakt plakat nebudem, kamaráde, to fakt, že ne. I don't even have lips. Nemám ani pery. Hej, někdy určitě najdeš někoho dobrého, jak ty. Well, ne, to není pravda. ale pomožej ti s tím. Hehehe. To je všecko, ano? Ha, au. Když mě potřebuješ, jde mu... Oh, let's go! Tu je moje číslo. Platonically well, go tak au. Už musím mít, hehehe. What the fuck, co se to právě stalo, kámo? Co za jeho postel? Je to postel. Dobře urobená. Je to prostě auto a postel. Co? A to je? Sprinkles, já jsem už čítal. Ach, to není možné. Co tu? Nic. It's empty by it inside the stove. Je tam prázdný koláč, či co? Oh, je ta krásná hudba toho Snowdinu, já to milujem. To je strašné, já prostě miluji ten Snowdin, to je úžasné prostě, já nevím. Carton bowl, okej. Okay. Skoč, že vás zapne tu telku. Co za lekel? Co za připravený? Na nový program, máte to. To se opakuje stále, okej. Já to miluji, ten Undertale. To je super hra. Okej, jdeme pokračovat. Pam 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 pam. Oh, kámo, ale tady bude portál, tady bude toto, asi zase tady, počkej. A jdeme pokračovat. Oh, wow. Je to box.
item or take item out. Why would you? You can't use items when they are in the box. Co? Toy knife. Co se nebude potřebovat, že hrajeme pacifist, já idiot. Pane bože. Ale na Asgoroho se mi to bude hodit. Toy knife. Tak jsem to... Lebo že vraj Asgoroho mám zabit. Takže jako... Toy knife. Boom. Protože to vím, že to bude něco lepšího. OK, tam víš, tady vím, že je ta kamera. Já, kao, tam se pojví, I swear that I se... Kao, já prísám, že jsem zahledla něco prostě za tu vodu. Víš, tu je kamera? Je to já se nemůže hýtnout, idiot. Saž potom zjistil, že to padá. Huh? Je to kamera? Kao, to by jistě bylo začátku v ten kríku, protože od té, co jsme vyšli z ruinů, tak nás doktor Alfis sleduje. A to je aj včil. Já vím, že to je baba, ale není. Se to nezvykne v životě. Vím, že to mě bože drbat. Když to hitne, tak se starte, že mě to drbne tam dole. Wow, old tutu. Andrej, tuta. Well, take it. Mám ty vole poloprázdný inventár, že bereme to. Bum. Ježiši, skoro to hitlo. OK. Ježiš, ne, to je u té udíje už. Kde bude waterfall hudba? Čau, Undyně. Se tady s mojím nahlásením. Hf, bojoval jsi s tím člověkem? Ano, jasně, že jsem ano. Extrémně jsem bojoval. Počkej, chytil jsem ho? No, ne. Strašně jsem se snažil, Undyně. Ale na konci jsem prohrál. Co? Co? Ty ho půjdeš zabít, ty vole, ty sama ho půjdeš zabít? Počkej, ale, Undyňo. Ty ho nemusíš zničit. Víš. Chápem. Pomůžem ti, jak moc můžem. Já se asi musím pohnout, jinak to nepovede pokračovat, že? To nic, Undyňo, to nic, ty kráva blbá. Pora. Chill. Ulisa. Smyslně tam iba. Extrém. OK. Já pokračuji tu výběr ten debilko malý. No ježišmarja, no ty jsi mi chýbal teda. Kao hned další save, je to what the fuck. Viděl jsi to, jak viděla jsi, jak na tebe čuměla. To bylo úžasné. Strašně závidím. Jak si získali svou onu? Pozornost. Ale díme se na kuchu, jak bude prostě, jak to narve. Peu, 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 jak bude ty vole fajtit ty vole špatných chlapců. Peu, reu, reu, kámo, to ten je nejznámější soundtracku, kámo, to je tak tajemné a tak úžasné. Peu, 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 reu, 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 reu. Nahlas sluchátka. A co já bych se vžil do té hry, to je úžasné. Ježiši, já to se nepotřebuji čut, jako. Ty jsi zaná jasné. A teď máš něco ukázat. Tu je secret roomka, chápeš to? To bude úžasné. Tu je ten apron. Zničí to. OK, dobré, tu vím, že je, to je to debil. Čau. Tak, a my nemyslím, abyste išli tam dále pokračovali, tak já se prvním toto. A urobím toto. A her. Kámo. Prostě, co to je další secret roomka, to je extrém. Hlavička nějaká. Co po ní je? Chuj, to co je? To fakt nevím, ty vole. Will you take it? Take me. You got to abandoned chuj. Opustil chuj se to sal. Že jsem zdravý for the responsibility, ok. Echo flowerka nic. Co mě zajímalo, co jsou tyto prosté huby. Jako robí to něco, alebo to tak prostě na vyplnění, na okrasu prostě. Že to prostě tak na okrasu a prostě iba tam pridali, že může robit s tím, že. Pohled to celé, prostě okrasa, s kterou můžeš robit vylej.
No. Čo papirus zavolá, to vím. Ring. Hello, to je papirus. Jak se dostal toto číslo? Bylo to lehké. Prostě jsem zavolal na každé jedno číslo na světě prostě postupně a jsem potom dostal tvoje. Takže, co nosíš? Vypíte se kamaráda. She, a to she je undyňa. Myslela si, že prostě věruješ crossbandáž, nevím co to je, ale nevím. A jdu jako crossbandáž. Takže, že to se těžké na vysvětlení. Ono musí řeknout to, co je špatně. Protože, kdybyš řekne to, co je pravda, ty jak si bude myslet, že mu klamem, tak řekne to, co není pravda. Tak řekne to opačné, takže řekne to, co je pravda, nebo si bude myslet, že to, co jsem řekla, tak není pravda. On vždycky poví to opačné té undyni, co řekneš ty jemu. Lebo si myslí, že prostě jsi mu klamal. Tak řekne, že ne. Kebyže já povím, že ano, tak poví ne, a když povím, že ne, tak ano. Lebo si myslí, že když povím ne, tak klamem, a kebyže ano, tak klame, tak dá vždycky to druhé, chápeš? Strašně těžké. Já vím, ale prostě, jak chápeš. Takže, verujem crossbandáž. Já vím, že tuším aj verujem. Tak řekne, že ne. Takže neveruješ crossbandáž. Ne. OK. You're my friend. Takže ti 100% věřím. Je pěkný den. Počkej, aby se tu třeba měl vérovat. Stat. Armor bandáž. Ale crossbanda. Hej, to je jedno, OK, kašlíme na to. Jde pokračovat. Pau, pau. Fishing room. Pau, reu, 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 reu. Teleskop. Jej. Ach bože. Čau. Kluk, to rudeské. Skopal se na to kukrut. Ano, chce se kukrut. Čekoval, no. Ach, to si pomohl. Já jsem tak... Čau, je samozřejmě, že byste mi šel. Já vlastně, aha. Možná nešel. Wow. Co je, že půjdem doprava? Proč to hromadicky začne? Já je tam na nic, aha. No tak já jsem, já nepadl jít sem. Ach. Spare? Okej, okay, aj spare ich môžem. Okej. Okay. Co je tady? Nevím, to je asi nejaká loďka, môže dovést, co je tady? I show ready covers walls, you can just make out of it. Válka mezi ľuďma a monstrama. Proč ľudé zautočili? Vypadá to, že sa nebojí ničeho. Sú strašne silní. Jaj. Tady se vypadá o tom, že prostě human soul je strašně silná. Ta lidská duše je strašně silná. Protože kao, a když se zeberu všetkých prostě. Úplně všetky prostě. A prostě na to, aby si urobil a vyvážil silu jedné jediné lidské duše, budeš muset spojit úplně všetky monstra v podchvosti. Tady v této undergroundě musíš se zebrat všetky ty monstra, aby si ty vole dokázal a musíš jich spojit dokopy, aby si dokázal prostě vytvořit tu sílu jedné lidské duše, protože oni mají tu determination, to odhladání a to jich robí strašně silné. O to se tu vypráví, nebude to zbytečně čítat, co si tady vysvětlil. Tak divné toto, ne? To tady nebylo. Či bylo? Do prdele. Do prdele. Proč to on dělá? A proč po mě útočí? Proč po mě chce útočit, kámošek? Já prostě jsem pacifista, nikoho nezabíjá. Proč po mě jdeš, ty blbko? No, to jsem posral! Ty jsi blbá. Ty jsi fakt blbá. Undyňo. No? Oh, fuck. No. A? A za to teď byla vytáhne, to já vím. A prosím, odejde. Tak super. Ježišmarja.
jasné, jasné, ty brúko si úplne nadržaný s ní, ja vím, jo, videla si to, wow. Undyňa proste včil, ona sa dotkla Undyňa. Užitujem vám môj ksicht. Á, ty si strašne nešťastný, no zase víš, aký šťastný, že ma nechytá, ty debilko tupý. Kebyže proste trošku top doleva. Neboj sa, ja vím, že ju uvidí znova. No vieš, Oriti, dúfam, že ho neuvidím nikdy už. Jeba. Nahýl ma prosím ťa, díky. It feels with determination. Safe. Takže tak, to bylo vše, pak se mi dojeli, že like, odběr, nebudu si rád, uvidíme se u dalšího, to se není čus. A já nebudu točit další díl. Jak zase jich času. Také víc, co pokračuje dále, ale teda vlastně nevím. Jo, točit dále.